Dnešní workshop byl zaměřený na využití Wikipedie ve smyslu rozvinutí klíčové kompetence digitální. Jsem přesvědčený o tom, že se za pomoci ní dá rozvinout drtivá většina těch dovedností a činností, které v kompetenci digitální jsou popsány. Myslím si, že je to nástroj, který všichni znají, což se i dnes potvrdilo na workshopu, ale vlastně neznají, protože tak, jak to bylo i dnes, tak drtivá většina lidí ho používá jenom k čtení, vyhledávání, že na něj někde takhle narazí, což je určitě škoda. Wikipedie za mě z té digitální kompetence pokrývá opravdu mnoho oblastí. Jednou z nich je práce s digitálním obsahem. Jedná se třeba o tvorbu digitálního obsahu, která právě probíhá tvorbou, editací jednotlivých hesel článků. Při editaci hesel článků na Wikipedii mohou žáci použít a seznámit se na druhém stupni například s výzvy k editorem, kde editují přímo článek tak, jak opravdu vypadá, a ty změny vidí okamžitě. Ve vyšších ročnících druhého stupně a na střední škole určitě jde s žáky jít editovat i zdroj, čili zdrojový kód toho článku ve Wikipedii. Je to velmi užitečné kvůli tomu, že se jedná de facto o zjednodušený, lehký značkovací jazyk. Je třeba jednodušší než HTML či něco podobného, a přitom žáci se s ním mohou setkat častěji, protože tu Wikipedii používají, a když tam uvidí chybu, tak jistě stojí za to, když ji potom opraví nebo udělají nějakou prospěšnou změnu. Co dalšího si mohou žáci v hodinách při práci s Wikipedií osvojit? Do tvorby Wikipedie určitě zapadá to, že žáci tam upravují text, který musí mít nějakou strukturu. A je zajímavé to, že podobně jako v běžných textových editorech, i na Wikipedii se v tom výzvě k editoru dá pracovat se styly, dají se tam používat správná typografická pravidla, čili můžeme používat například pevné mezery na patřičných místech v textu, a učit žáky dodržovat spoustu dalších věcí, čili je to najednou užitečná věc, kterou žáci nemusí dělat čistě jenom v textovém editoru, tak jak to bylo zvykem třeba doposud, ale dělají to vlastně v nástroji, který se projevuje v praxi a projeví se navenek. Je to vidět, žáci prostě okamžitě vidí a vidí to celý svět, ty jejich výsledky, což si myslím, že je úžasné. Do jakých předmětů dává smysl tvorbu a editaci hesel zařadit? Tvorba, úprava článků na Wikipedii je určitě možná v jakémkoliv předmětu. Specifikum může být třeba práce s licencemi a s autorskými právy, kde základy společenských věd jsou ideálním místem, kde se o těchto věcech lze bavit a lze je nějakým užitečným způsobem nastavovat. Wikipedie samotná je šířena pod licencí Creative Commons by SA, což je velmi užitečné, protože díky tomu ji právě opravdu může upravovat každý se dvěma podmínkami, a sice, že uvede všechny autory, což je pro něj velice snadné, protože každý článek na Wikipedii má svoji historii, kde všichni autoři jsou, a také s tím, že ale ten člověk musí strpět to, že kdokoliv další může přijít a zase tu verzi naši opět upravit. I toto patří za mě do základu společenských věd, protože žáci se díky tomu učí vlastně spolupráci v komunitě, učí se v uvozovkách strpět to, že někdo může zasahovat do jejich díla a další užitečné dovednosti, a zvykají si na tyto věci. Čím je práce s Wikipedií pro žáky atraktivní? Myslím si, že pro žáky je Wikipedie běžným nástrojem, což je určitě velmi motivující za mě. A ty výsledky, kterých tam lze dosáhnout, pokud ti žáci začnou tu Wikipedii skutečně editovat a publikovat na ní, tak jsou přístupné okamžitě pro celý svět, může si je přečíst kdokoliv, což je jistě mnohem zajímavější pro žáky, než když vytváří nějaké věci, které ohodnotí pan učitel, potom je schová do šuplíku a k něčemu dalšímu už nebudou použity. Takže tohle si myslím, že je jako velmi motivující faktor, který je určitě dobré nepodceňovat v té výuce pro učitele. Neztratí Wikipedie svůj smysl s nástupem umělé inteligence?
Vývoj těch digitálních technologií jde skokově kupředu a my jsme zažili teď jeden skok výrazný v uplynulém 3/4 roce se zpřístupněním textových výstupů umělé inteligence typu ChatGPT a dalších, což může vyvolávat otázky po tom, jestli vlastně Wikipedie nestratí nějakým způsobem svůj smysl. Já si myslím, že tomu tak úplně není, protože ChatGPT jako takový není encyklopedie vlastně, která by byla trvalá. Ty výstupy, které vám dává zpět takovýhle textový model, tak jsou různé, pokud bych s těmi účastníky, které jsem tady dneska měl, každému z nich zadal, že se mají zeptat toho textového modelu na jednu a tu samou věc, tak by se mohlo stát, že ty výstupy budou různé a to u té Wikipedie v tomto smyslu nehrozí. Já si myslím, že encyklopedie tak jako nějakým způsobem papírové encyklopedie nestratily svůj smysl úplně kvůli Wikipedii, tak Wikipedie nestratí svůj smysl úplně kvůli tomu, že přišly textové modely umělé inteligence. Jo? Viděl bych to prostě v tomhle směru. A plus je tam ta věc, že přece jenom ta tvůrčí činnost u těch textových modelů a u té Wikipedie je úplně jiná. Jo? Právě to, co se já snažím propagovat na těch svých workshopech, je přitáhnout ty učitele k té tvorbě s těmi žáky, pokud možno. A tyto věci se prostě skrze textový model nenaučí. To, co se všechno naučí tam, tak se prostě v tom textovém modelu umělé inteligence nenaučí.